Tak Aleši, co říkáš na projekt Brankářské akademie Viktorie Plzeň? Tak zrovna dneska tady je Petr Čech, jeden z odchovanců, takže ta Brankářská akademie asi má nějakou kvalitu, má nějakou tvář a podle toho, kolik tady je kluků, tak je vidět, že to tady je docela rozsáhlý a já to můžu asi jen pochválit. Myslím si, že to je výborný projekt, hlavně pro ty dospívající brankáře, protože vlastně v okolí tak je vždycky dobré mít možnost chodit na speciální brankářské tréninky už od toho nejmenšího věku, v případě, že někdo má vyloženě zájem o to být brankářem a vlastně tady v té akademii tak spolupracují ty kluci s vynikajícími trenéry, takže si myslím, že to je určitě výborná myšlenka, nebyla to výborná myšlenka, jsem rád, že se podařila zrealizovat a že funguje. Fantasticky, jsem rád, že takovýhle projekt vůbec existuje, že nám Viktorka v tomto projektu pomáhá. Na podzim je otvírat už pátý ročník a přišlo už naší akademii kolem stovky brankářů, někteří se jí dostali do reprezentace, takže úplně fantazia, západočeským kraji si myslím, že nemá nikdo takovýhle projekt, jak máme my. Co bys těm mladým začínajícím brankářům poradil? Tak asi ne přímo brankářům, ale to ve všem, ty děti musí mít ten pohyb rádi, to chytání rádi a musí mít trochu štěstí, trochu jít tomu všemu naproti a hlavně to zdraví a pak se všechno ukáže. Tak já bych jim poradil hlavně to, aby je to brankářské řemeslo bavilo, aby hlavně trénovali, protože vlastně v tom vrcholovém sportu, v tom fotbale zvlášť, vlastně ta konkurence je obrovská, vlastně ta práce a ta píle se většinou ukáže, takže kdo tomu dá všechno a kdo si dá tu šanci třeba v tom fotbale něco dokázat, tak samozřejmě tu šanci mít bude, kdo tomu nedá všechno, tak si myslím, že v té dnešní době tak těžko se bude prosazovat. Pravidelně chodí i nějací zacní hosté. Dneska tady máme Petra Čecha a Aleši Hrušku, taky se přišli podívat. Jak hodnotíte třeba tohle? Tohle to je taky na standard, který se nám vždycky podaří dát dohromady. Martin Ticháček nám vždycky přivede kluky sáčka, což je fantazie pro ty děti, to nádherný, si můžou takhle setkat s takovýma osobnostama, s takovýma golmanama. A dneska jsem velice rád, že se podařil takovýhle projekt, že Petr Časi udělal chvilku ve svým nabitým čase a přišel k nám a předat nějaký ty zkušenosti, protože pro tady ty, dá si pro všechny ty kluky je to splněný, jsem se s ním potkat na hřišti. Je to v Plzni, kde jsi se vlastně narodil, začínal si s fotbalem, tak je to třeba i vzhledem k tomu trochu specifické? Tak jsem rád, že jsem sem vůbec mohl dorazit. Navíc vlastně tady třeba na tomhle hřišti jsem několik zápasů jako žák odehrál a dokonce i tam na té škváře vzadu, takže ty vzpomínky se trošičku vrátí, když člověk přijde do tohohle prostředí, ale říkám, důležitý bude dneska hlavně nějakým způsobem otrénovat ten trénink s těmi mladými brankáři a trošku je pozbudit a vyfotit se s nimi, protože si myslím, že to je to, co je hlavně zajímá. Co je u těch mladých brankářů nejdůležitější? Nejdůležitější je to, aby chtěli. Protože všichni ty kluci chodí s chutí, je to vidět na nich, že máme velký ten počet, který jsou stálí, už někteří jsou i v ročníku, který už přechází do dorostu a je to strašně baví. A to je úplně to nejdůležitější na tom. A prostě když vidíte potom tu radost u těch dětí, že se zlepšují, že dostáváme taky zprávy, že jsou nejlepší golmani na turnaji v žákovských přípravkových kategorii, tak to si myslím, že pro nás je to nejlepší, co může být.